Nálezy z jezera Bracciano dokládají, že ještě v raném neolitu rostly na středomořském pobřeží mohutné stromy, které mohly být k výrobě dřevěných lodí. Náš člun jsme stavěli od ledna do května 1998 v Centru experimentální archeologie ve Všestarech. Předlohou byl dubový monoxyl z jezera Bracciano. 3 metry v přední části člunu byly vydlabány kamennými broušenými nástroji. Při práci se obvykle střídali 1 až 3 experimentátoři. Celkem bylo takto odpracováno na 100 hodin. Zbytek plavidla byl dosekán železnými sekerami a teslicemi a vyštípán železnými klíny. Tyto práce trvaly celkem kolem 300 hodin.